Tak zase zdravím lidi, já jsem tady s Mafy, my se Simuláťáčkem a jsem Spony. Já jsem Mafy. A já jsem Simuláťáček. A dneska si zajedeme s Opavskou 14 RM číslo 80. Tady docela pěkná je. Ripen v popisku. Ripen bude v popisku. A máme za minutu ani ne odjezd, takže pojď. Jo, startujeme. Takže... jedem... A poslouchejte tady ten úžasný zvuk. A nejď jako hovado, jo? Máš ještě fakt čas. Nebo nemáš, vlastně máš půl minuty, ani ne. Ještě jednou mi řekneš, že jezdím jako hovado. Tutlo to, ale ty jsi to neslyšel. Aha, ale ani to nespomalo, okay. Sorry. Ale no tak, to co to bylo. Ty věř, že jsou tak hlasitý, že ani to hlášení nebylo slyšet. Děkuju. Já jsem zapomněl zmínit, že... Jedeme linku 13 z rolek. A myslím, že to všichni znají. A proč jedeš jako pirát se víc? No dovol. Já jedu snad 250. Ne, je to ta rozpavorazdník. Tak ty vole, máš 3/4 minuty čas. No já jsem měl 50, tak co se... Přehoď běbku. Ty tady je rychlej ten blinkrát, jakože fakt hodně. No tak teďka jsem tam zajel fakt jak blbec. Pojedeme ještě. Co děláš? Zavírám dveře. Jako největší. A pak přišla prodavačka kýtství a vyhodila. Ono tak nejezdí jako hovado, máš ještě čas. Já většinou jezdím takhle 10 vteřin před odjezdem. Tak to já ne, já si počkám vždycky na nulu. To já občas, když vím, že to na další zastávku stihnu. Ne. Jo. Tak já budu stát na brzně. Pustíme si játrový knedlíček. Játrový knedlíček. Hele, jedem. Těž, to je hrozný zvuk. On jde, on nezahýbá ten blbeček. No, tak já si ještě musím. Jo, počkej, tady se vlastně neotvírá ta jedna půlka. No, to je blbost. Což by no. Mělo, což by mělo být. No, mohla by se otvírat jako samostatně. Jedem. A jo. Sýpáci. Odkaz v popisku videa. No to je v komentářích, no. Domácí nudle, jádrový knedlíček. Domácí nudle, jo. Jsem mláťáčku, víš, že tam nebude slyšet vůbec v tom mikrofonu. Zvyklý na utlač, na tom, na utlak. A teď hezky mám stát na tu brzdu, ty vole. Já jsem myslel, že to pak neubrzdím a ono to brzdí dobře. Ne. To už je lepší. Můžeš zpomalit už. Jo, to když teď tady... To když tady teď se má Tětěk pouští Jolandu, tak možná asi o tom víte, že určitě nás Jolanda opustila. Bohužel. Jolando, rest in peace. Press F to pay respect. Já vždycky hlasím v tu chvíli, kdy se rozjedu a není to slyšet. Jo no. Hej, tak to uděláme, že to nemá hlasiče, ale je to. A nejlepší je tohle. Martine, radši nic nepouštěj. No co je? Ono se klouže. Tady nikdo není, takže já o to přijám za
tím, že čekáme na odjezd. Jsi to slum, ne? Nebo jsi tady do sluchátek? Nemo. 28. října. Aha, prezidentský. Prezidentský asset quiz, tak to je kvalitní. No ty vole, ono to vůbec netopí. Po 12 stupňů. Jo no, ty vole. Já ho nechám projet. On nevydrží. To hovno topí, hej. No, topí, ale není to moc vidět. Hej, už máme druhou zkratku pro HTP. Hovno to topí. Hovno to pojede pro HTP, tak to jsem ti říkal já. Hitlerův tajný projekt. Na 70. Příště je stavka na znamení. A nikdo tam nemá zmačknuto. No, bez tak tam zase někdo bude. Vždycky, když jedu tady 61. Jo, tak tak. Stavím. I se 13 koukladí. Tak to já moc ne, já stavím spíš na jezdrce. No já na obou tady těch. Proč jsou vůbec na znamení? Ne. Nikdo? Nikdo. Nikdo, hej. Jsi jako hovado. No tak když má tady zapnutý tuto otáční kamery. Kde jsme si to minule vypli, no? No, teď jsme na to zapomněli. Já jsem ani nepředpokládal, že on si to zapne. Já jsem na to zvyklý. O, tak to není moc dobrý. Já jsem prostě na to zvyklý. Je tady někdo? Takže se těším, až to bude dodělaný. Jo, až budou chodci a vždycky, když jsem našel tlačítko, tak najednou. Červená. A ty a tramvajový pás tam bude. Jo. No, tam jsem viděl tramvajový pás, tam se to zdálo. A to se povede podle mě spíš přes severní příměstí. Cože? Teď budem na tady na tý nohy, bych ho nějak čekal. Jedeš. Rychle, ale to je v pohodě. Ne, jezdím kolem 50, to se není víc než. Rychlá zběsí lidé jezdí se sorkou, to je lehká a... Daník 001. Co? Tak já musím sám prostě. Teď se dívejte, jak je to líní. 26. RDP sim to je to se to býval svý času hodně. No a s čím teď asi je? No nejsou oficiálně podporovány, jakože ta hra sama o sobě, že nejsou prostě víceméně nejsou legální, řekněme. Ale nikdo to nekontroluje, takže jako může. Autorům to nevadí, ale zatím prostě, když ti to najde, tak víš čím to je. Tak počkáme se to půl minuto. Zavřu dveře, a tím tam neubejvá teplo. Už jsme to ještě na 13 stupních, ty vole. Mně jsme 14. Jo? Jo. Času 3. A zkusíme ještě ten robot. Určitě. Já to zkusím. Tak jen. To jde podle mě tak dobrá. OK. No ale je to fakt sakra líný. No já no. Tady jsem vlastně, že jsem jde za dědom. A teďka v reálu, to je v simtu to jako není, že když vám spadnou sběrače, takže to začne dělat zvuk, jakože není prout, ale v reálu, kdyby to spadlo, tak to začne dělat. Přepsat pár souborů. A pokud ti nespadne hra, jsi vyhrál. Jo, třeba když jsem to vyhrál na 14. A kurva. A ono to, 14 R s diesel vozejkem, tak mají ve Strašnicích přes 432. Jo, ano. Když jsem jel. Je to jiný, se mrdí to a je to pomalý, ale je to zážitek na celý život. Tak to, těším se, až se nám to někdo povede. Hele, 15 stupňů. Konečně ve voze. No tady to tebe není skoro slyšet. A u repaintu brněnský gagny, tak je jediný, co je nejvíc slyšet, je to vbení a dveře. Co? Je, ale jedem, hele, no, vyser se na to, vyser se na to, jedem. Jsem tě vidíš, kolik máme času? No, ty fotky určitě vidíš, jak je rozmázla. Já to vidím. Ty vole, bugy. Bugy jak svině.
s kým uděláme s vykrucem všim. Kde je v 12? Malo světla. Tak jo. F12. OK. Tak jo. A jdeme do piči. To se mi strašně líbí. Mně taky. Čau si vyhybku. Ale ta rychlovka, ono vlastně 17 teďka nemá žádnou konečnou, na který by se dali právě velký pauze. Ta rychlovka je průjezdná hlavně, ne? No. Ale Mírák se může, no ne, Mírák taky je hrozně malý. Mírák má taky jenom jednu stopu, no. Takže lidé jezdí na pauze na hlavách. Jo, no. Zbláznilo se nám dveře. Ještě ještě zvoní. Čekáme na odjezd dle jízdního řádu. No, už je jim tam zima. Počkáme, než tam bude 10 a odjedeme, ať to taky nečerpáme to teplo. To je prostě na hlavní nádraží tolik času. Jsou celý 2 minuty. To asi už nemělo rábu v reálu, ale to nevadí. Rába to je co? Ta zadní napravo, ne, co já si říkám. 435 to dělá takový rambajs. To je teďka někde na Ukrajině a jezdí. V Černovicích, myslím. Je, ono to dělá tady takový to klasický tu, jako mají třeba CT, jestli to je špatně. Ještě moc. Já si najdu tak, abych na to viděl i za těch zrcátkem. Teďka trošku povolím bez dům. Jsem vlastně celý odjel já, co? Jo, no. Jak dobré! No já řídím nejlíp. Hele, já jsem si to teda taky myslel, dokud jsem tě neviděl. Stoj. Dobrý, jedem. A 20 tady smíš jenom, jo. Nezapomenat to. Jo, no. No dovol. Tak co tady poslední? Já nevím, jestli jsem nás na dostat. A ten mě nejedu po průvníku. Hele, 30 tečko. Jo, můžeme. Jo, to můžeš. Proč nemáš 14. blokaci? Přesně pro tohle. Takže pak stačí hodit jenom ručku a vystoupit rychle. Já to hodím tady doleva. Tu levou stopu. Říkám, ale to je ještě jedna výjitka, no tak to je... Říká, já se kouknu zvenku. Kam je to hozený? No to je hezvá nahoru. No ta pravá je průjezdná, ne? Jo. I ta levá je průjezdná. Ale radši to shodíme. OK. Otevřuji ty zadní, co jen tak trafí. Tady vždycky stejně rozměná. Máš pokec umožněný s parťáky, s tramvajáky? No. Já bych se zastavil na výrobku, no tak to je krásný. Tak jo lidi, to by bylo asi pro tohle video všechno. Já doufám, že se vám to líbilo i za tady tyhle ty dva nýmandy a u dalšího videa zase čus. Čau. Zdár.